právě proběhla generálka. Všechno nám ze začátku nešlo, ale teď to už všechno bude určitě dobře. Já nevím, jestli to tam můžu říkat. Alternative Hair Show se jmenuje Legend, jako se jmenuje celá Alternative Hair Show, a je to vlastně trošku z budoucnosti zpátky do minulosti, ala krátký vlastně, který vytvářel Vidal Sassoon, takže je to Vidal Sassoon ala Petra Měkurová. Okamžik, co jsme s Vojtou začali přemýšlet o tom, jak budou modely vypadat, bylo vlastně zadání za prvé vlasy, které navrhla Petra Měkurová, minimalistické, ale přesto ještě půjdou od Michala Cimaly přilby takové černé plastové, takže to byl pro nás jakoby první krok. Máme pár nabídek, že by si to někdo rád oblíkl i mimo show, třeba se nějak přešijou, došijou a vytvoří se zase z toho nějaký nový duch. Extravagantní účesy vnímám jako kreativní práci, jako když někdo maluje obraz nebo když někdo sochá sochu, tak my tvoříme z vlasů. A tím, že máme různý materiály, tak o to máme větší možnost tvorby. Zároveň snová, protože v oblečení je takový nadejchaný, křehký, jako šlehačka, a na tom je čokoládová krusta. A vlasy jsou jako lentilky, přikrytý čím? Kelímkem, aby na to nelítaly mouchy. Zkoušku, i když už je po generálce, protože konečně dorazily tyče, takže jsme si všichni oddychli, tyče svítěj, takže holky konečně si to prostě teď zkoušejí s tyčem. Dohromady, tak to bylo asi nějaký 3 hodiny ve středu, potom nějaká půl hoďka včera. Dnes půl hoďka, dohání, co se dá.